Ahoj lidi, ahoj. Jak se máte? Jak se dneska těšíte na to, co přijde? Je to divné, že mě nevidíte. Připadám si nekomfortně, ale jak víte, má to svůj důvod, protože dneska se dozvíte úplně každé moje tajemství, které skrývám ve svých houbách. Jak by řekl klasik a tak dále. Čeká vás něco speciálního. Je to tak speciální, že dokonce Twitch nás poštědřil tím fanboy. No samozřejmě, ano. Toggle na fanboye tam nemám. Každopádně jsem chtěla říct, že nás čeká spousta zajímavého za mě programu, který jsem si pro vás dneska připravila, protože to bude spíš jako kecací a ukazovací a showcase a tak. Schválně, kdo je Rufus mocnější než moje Sona? To je otázka, to zjistíme. Jinak všechny vás tady vítám, jsem moc ráda, že jste přišli takhle brzo. No, a co bych chtěla říct? Já jsem chtěla říct něco ještě ze startu. Jo, že mám ten program. Prvně se teda vrátíme zpátky k podhoubí. Ukážu vám, kde jsem přišla, jak jsem vypadala a proč a tak. Pak vám pustím první oficiální, no ok, dobře, první oficiální, jo, tak hele, točím bucaj, kdo to neví, tak prostě dělám shorty, jo, nebo dobře, natočila jsem to 2krát, ale mám v plánu se k tomu vrátit, ale toto bude mnou celokreslený rádoby Satudemi Veja film, takže doufám, že máte něco dobrého, co budete papat, protože to má skoro 10 minut a jako jsem na to asi náležitě pyšná. Uvidíme. Každopádně ahoj Bishop, ahoj Marsíku, ahoj všichni ostatní, které jsem nepozdravila. Ryb, už mi došla pizza, GG, no, každopádně. Jdeme na to, chcete vědět, co bylo základním kamenem mojí houby? Prezentace všech mojich ctěných modelů, jako tady se můžete zjistit, jak moc velký OG jste, protože je tady někdo, kdo si pamatuje tady tento model. Bylo to 3Dčko, GG, vybírám si tebe. To je krásné. Každopádně jsem chtěla říct dneska, protože debut, tak je speciální akce. Na 24 hodin můžete získat speciální Veja odznáček, takže jak máte mašinku, jak máte suba odznáček, jak máte VIP odznáček, tak můžete mít ještě Veja odznáček a je tam omezené množství. Nevím, jak to funguje. Možná to tady někde vidíte, mě to vyskočilo v chatu, tam to jsou nějaké ty audience odznáčky nebo co a tam to vidíte. Děkuji za co se stalo, doprčit, já jsem si tady zapomněla natáhnout alerty a teď nevím. Co se stalo. Děkuji za cokoliv, co přišlo teďka. Pokud to přišel nový divák, tak vítej na mém debutu. Každopádně. Děkuji. Ty, můj bože, Nezuko, děkuji za subíka. Johnny, děkuji. What? Děkuji za gifted subíky. Wow. No já asi OG nebudu, pak jsem přišla před pár dnama, tak se aspoň dozví něco zajímavého. Ahoj mamko, jsem to ten tribut. Ahoj holotripe, ahoj Nezuko, ahojte všichni, děkuji. Děkuji Flamey za dalšího gifted sabíka, nebo já nevím, co se tu děje. Čauky. Myslím si, by the way, ten speciální označek je pro 10 lidí, myslím, a je za 10 sabů jeden. A jeden je za 24 hodin sledování, takže ho možná můžete získat všichni. Počkat já, nebo počkej, they got from. No tady je, jo, aha, už to chápu, ty si mu koupil subík a on následuje, no tak to je krásné, takže děkuji Marsi ještě jednou za subíka a plejmi mu teda za to, že tě na tuto cestu uvalil, tribute. To, co je za dědečka hříbečka, no, to byla Satudemi Veja první, hele, tenhle model, děkuji na 10 subíků, Flamey, what the fuck, děkuji. Ach jo, vy mě ani nevidíte, chápete tady, no,
Abych to dořekla, tenhle model jsem si dělala celý sama. Vidíte ten krásný klobouk, ten jsem dělala v Blenderu. Stejně tak jako ty nádherné naušnice, ale úplně jsem se jako neštvala nějak s texturou, takže je to takový jako prostě pochybný. Ale měla jsem ho ráda. Jo, jako je to úplně na začátku, přišli tak moji první diváci a většinou mi říkali hnusné věci typu, že mám model, protože jsem tlustá, jako of course, jak jinak já, ale nemám peníze. Tak můžeš získat odznáček za 24 hodin sledování. Pak tady máme samozřejmě i pro nejlepšího podporovatele, ale ten vůbec nevím, jak se dá získat, jo, takže to musíte zjistit sami, bohužel. To tvůj model ještě neměl boobs, ale měl, jenom ta textura je taková špatná. Každopádně, potom jsem chtěla hrát Tomb Raidera, jo. A můj počítač byl moc slabý, takže jsem zabrouzdala na internet a koupila tento, který nejspíš byl AI. Jo, přiznám se, tohle je můj redemption arc. Nejspíš je tohle AI model. Nejsem si jistá, vypadá tak. Pokud ne, tak ale měla jsem ho 2 streamy, pak jsem zjistila, že mi ten Tomb Raider nebaví. A dělala jsem svůj první narozeninový stream, což u mě většinou znamenalo, proč, neboť jsem byla studentka, to bylo v roce 2022, tak jsem neměla moc peněz té AI jako sviň, je to tak. Ale to bylo ještě předtím, než se začaly pálit hlavy za to. No, pak byl teda narozeninový stream, kde jsem si pořádila děkuji za další gifted sabíky, what the fuck is going on? What the fuck? Co? Počkej, kolik jich je? To si spočítat ručně. 50 gifted sabíky, děkuji, o můj bože. Tak vej, jsem první člověk, co někde daroval někomu soba. Děkuji velice. Doufám, že všichni budete mít své odznáčky, ať už teda za sledování, za největší podporu, anebo za subíky. Kaboom, je to tak. Kaboom. Pak jsem si teda pořídila tento nádherný model, který můžete i dneska sehnat a doporučuji ho stále jako začátečnický, dobrý, customizable. Vidíte, že já tu vizi jsem měla od začátku. Já jsem vždycky věděla, že chci být mochomurka a že chci být jakože démon / sukuba, ale úplně jako ta moje vize nebyla naplněna. Ještě byla jedna věc, kterou jsem strašně chtěla a to byl... Děkuji velmi za 5 gifted subů. What the fuck? No. Tady, jak můžete vidět na mojí oříznuté obrazovce, s tímhle modelem jsem vydržela přesně rok. A je to taky model, který mě dostal do Hoshitaku. Což nevíte, kde je Hoshitaku, tak Hoshitaku byla Siberie a teď vlastně Alteria. To prostě je to komplikované, ale tenhle model mi tam dostal. Dostal jsem pozvánku a s tím přišla... Oh my god, děkuji, Botova, Nezuko za další gifted sub. Vy a dnes bude papat do sita. Yes, this one znám ze shortu, yes. Tuhle si možná pamatuje hodně z vás. Pro někoho to byla i mnohem víc oblíbenější jako podoba, třeba Valiho. Že byl můj teďka současný model, ale jak jsem říkala, vstoupila jsem do Hoshitaku a s tím jsem poznala taky Fuji, která mi konečně tu moji vizi tak nějak zmotnila, jo. A za ty léta, páně se ta vize trošku jako změnila, ale zároveň zůstala pořád stejná. Bylo jasné, že chci mochomůrkový klobouk, prostě, jo. To tam bylo už ze začátku, žádný customizable, to prostě nenabízel. A já jsem prostě, ano, tento model si pamatuju, je to tak... Ne. Dobrou vlhkost přejít, dobrou vlhkost i tobě, Kime, nebo to fuck. Jo, tuhle znám. Tak to ty jsou hustý. Hola, děkuji Mary za 5 gifted sabíků. Ty vole. Tak to je. Oh my god. Dneska půjdu spát s takovým úsměvem, že se mi normálně roztrhnou moje koutky.
ústní. Asi tak. No, každopádně, co jsem chtěla říct, jo. Ta vize byla pořád stejná a jelikož už jsem měla koncept art, já jsem taková, že dokážu ti popsat svoji vizi, ale úplně to neumím stvárnit, naštěstí Fuji ano, takže mi nakreslila tyto obrázky a podle toho jsem byla schopná si sednout do svého kreslícího Procreateu a zkusila jsem udělat návrh na svůj první 2D model, který, pokud jste ho viděli, tak to je hodně rare, protože jsem ho používala. OK, so where is my fucking dynamite? Já budu spát dneska v penězích? No to asi ne. Ahoj Trubadure, ahoj Uzi. Vítejte nově příchozí, ahoj Golši. No, takže jsem udělala tento můj první 2Dčko, které je naprosto strašné, protože jsem v tu dobu moc nekreslila, OK. Můžete srovnat se mojí kresbu tady a tam, tady můžete vidět, že polovina těch textur je prostě jako na féra čornuta někde z internetu, jenom přebarvená, prostě klasika, čorka, hej, jsem z Ostravy původem, jo? Don't judge me. Tenhle model jsem měla asi 2 streamy, než jsem prostě se mi nelíbil ten Rick. Prostě nebylo to ono. Takže jsem si řekla, že to zkusím znova ve 3Dčku. Jak vidíte tady, jako to bylo mnohem lepší. Ale stále se mi tam něco nepozdávalo a tenhle model ještě nikdy nebyl spatřen. Nikdy nikdo ho neviděl. Je prostě v mojí složce. Chceš říct, že jsem taky čorkař? Ne. Ach, to je z Viroidu? Ano, tahle je z Viroidu, je to tak. Flamey viděl, Flamey jsem mu posílala. Tahle jako je moje favorite. Klobouk jsem koupila, ten jsem nevyrábila, protože viděli jste, když to srovnáte s tím mojím prvním, tak to. No, každopádně pak jsem se vrátila zase na nějakou chvíli tady k tomuhle modelu. Jinak vy vidíte můj krásný kurzor. Pokud poznáte, co to je za postavu ze Sanria, tak jste dobří. Ty vlasy ve Viroidu, yes, hold on. Já tenhle model viděl, takže tenhle model jsem používala přesně do loňského roku, přesně do data 14.4.2025, což nevíte, tak to je den mojich narozenin, kde jsem dělala donate goal na nový model, neboť zrovna vyšla. Siuka, děkujeme, otevřeme si. O můj bože, to je skvělý emote, děkuji. Ježíš, kolik máme těch čestek? Pane bože. Kámo, proč to je medvěd? Proč to je druhý smajlík medvídka? Je dneska den, kdy mám udbanovat Meju, nebo jak to mám brát? No, každopádně. Pak jsem koupila Suiku, kde už jsem začala víc experimentovat s texturama. Jako první byla tady tahle. Už to asi nevidíte, tahle byla první. Když vidíte, to jsem jenom trošku prostě tady čmachla to. Nic moc, překreslila jsem ty originální textury, pak jsem začala víc experimentovat. Třeba tahle byla druhá. Jo, kdy už jsem změnila texturu v sukně. Ještě nemám ani žádná tetování, nic. Tu první si ještě měla v Onven, myslím. Yes. Tuhle jsem měla asi nejdýl. Tuhle to byla speciálka, kdy jsem hrála Mafii. Tak víte co, abych seděla do loru, tak jsem si udělala nový model. No a tuhle asi poznáváte všichni, protože to jsem měla do dnešního dne stále. Je to asi tak jako moje nejbližší zhmotnění mojí vize, ale co si bude, když se vrátíme zpátky k tomu šítu, tak to není pořád ono, jo, chybí tam ten klobouk, nejsou tam ty dlouhé rukávy, liány, nic. Takže jsem si říkala, hej Vejo, můžeš to udělat líp prostě. Můžeš to udělat líp a proto jsem se rozhodla, že vlastně, když budu dělat debut, tak představím nový model, který, no však uvidíte. Já jsem člověk, který se rád převlíká, takže uvidíte, pochopíte, proč jsou věci tak, jak jsou. Ale než vám to ukážu, tak tady mám pro vás
něco speciálního, takže se ptám, chcete to vidět? Chcete vidět, jak vznikl lore Satudemi Veja? Plíseňové říkáme dobrou vlhkost, ale pod tvou střechou ti přejí jasnou mysl a pevný trůn. Děkuji. Ano, chcete to vidět? Tak jo, tak já vám to pustím. Ser to do nás, tak jo, tak já vám to pustím. Já doufám, že to spustí a nebude to nějaký fail. A ozvu se k vám zase, až to skončí, mezi tím můžete říkat své emoce. Takže 3, 2, 1. V srdci rozbité země, tam, kde se člověk neodvažoval vstoupit, se mezi popelem a plameny probudilo něco nového. Neměla vzpomínky, neměla jméno a nevěděla, čím je. Ani proč byla stvořena. Z ohně se zrodilo její tělo, z popela povstal její první dech. Ale nebylo jí dáno světlo, ani radost, ani touha. Znala pouze jediný pocit. Hlad. Hlad, který spaloval víc než oheň, ze kterého právě povstala. A tak udělala první krok, aniž by tušila, kam ji zavede. Nevěděla, kam jít. A tak bloudila. Hodiny, možná dny. Čas pro ní tehdy ještě nic neznamenal. Ale s každým krokem sílilo něco jiného. Její hlad. A potom, uprostřed nekonečné rudé tmy, zahlédla světlo. Pod kořeny starého stromu rostla osamělá houba. Mochomůrka. Její rudý klobouk pulzoval pod divným světlem, téměř jakoby dýchal. Nevěděla, co je zač. A nevěděla, že některé věci v rudém lese přežívají právě proto, že se jich nikdo neodváží dotknout. Jenže hlad byl silnější než strach, který ještě ani neuměla poznat. A tak se poprvé rozhodla utišit prázdnotu ve svém nitru. Netušila, nejdřív se nestalo, že právě vůbec ochutnala něco, Počkat. Tady musím do toho vstoupit. Tam mám nějaký pojev. Proč tam před tebe mluví zvuky? Hej, počkej. Musím to opravit. GG, fail! To mi nebylo. Nebojte se, na YouTube to bude celé, jo? Já to stříhnu znova asi. Opravím to jenom, já vám to tam nemůžu říct na té obrazovce, co to pozadí. Co to pozadí? Uvidím, ukážu vám to znova. Počkejte, snad. Váží dotknout. Jenže hlad byl silnější než strach, který ještě ani neuměla poznat. A tak se poprvé rozhodla utišit prázdnotu ve svém nitru. Netušila, nejdřív se nestalo, že právě vůbec ochutnala něco, co jí potom vždy přišla bolest. Co se to děje? Co se to děje, chat? Hej, počkejte. Já se musím podívat do svého videoeditoru. Co se mi kurva stalo? Co se mi stalo? To takhle nemůžu pustit. Moment. Ne! Já vám to pustím znova. Počkejte. Zrada systému, kámo. To se nestalo. Pouštějte si svoje filmy, když je rendrujete, kámo. Co se do pídí stalo? Moment, klasikuje to na stream. Ne, asi. Počkej. A mi už to nejde vyrendrovat, protože jsem to pustila v clipchampu. Počkej, já si to pustím tady soukromně a zjistím, co se děje. Odhalím za...
Já jsem takový Pepek, kámo. Já jsem to přesně věděla. Co je pár dílčího prokletí. Jako no, počkejte, moment. Tak, co se tady stalo? OK, vypadá čete, že prostě teďka tenhle kousek je trochu posunutý na YouTube, to pak bude v pohodě, ale tady už by to mělo být zase v pohodě, OK, tak we will see, we will see. Se jí rozlil tělem jako oheň, jenže tentokrát to nebyl oheň, ze kterého se zrodila. Bylo to něco cizího, něco živého. Její tělo se bránilo, krev hořela v žilách, dech se ztrácel a les kolem ní jakoby jen tiše přihlížel. Temnota se pomalu vpíjela do jejich křídel, až z nich zmizely poslední zbytky původní podoby. Pak přišlo oko, bolest ostrá jako čepel, a když jej znovu otevřela, svět už nevypadal stejně. A ani ona už nebyla stejná. Mochomůrka utěšila její hlad, ale zanechala v ním něco mnohem hlubšího. Od toho dne už rudým lesem neprocházela sama. Jed kráčel s ní. A tam, kde se její kroky dotkly země, začalo růst něco nového. Časem se příběhy o ní rozšířily daleko za hranice Rudého lesa. Lidé se naučili jejím stopám vyhýbat, ale jednoho dne do lesa vstoupil někdo, kdo už neměl strach z toho, co by v něm mohl najít. Byl ztracený. Nejen mezi stromy, ale i sám v sobě. Zašel příliš daleko, do lesa, do své vlastní beznaděje. A když mu došly poslední síly, už se ani nepokusil vstát. Tehdy uslyšel kroky, pomalé, blížící se. Z temnoty vystoupila bytost, před kterou ho celý život varovali. Měl utéct, měl křičet, ale neměl sílu ani na jedno. A tak se jí pouze podíval do očí a čekal na smrt. Jenže našel něco, co v očích démona nikdo nečekal. Nebyl v nich hlad, nebyla v nich nenávist. Bylo v nich něco, co už dávno přestal hledat. Naděje. Toho dne démon Rudého lesa nevzal další život. Jeden naopak vrátil. A ani jeden z nich tehdy netušil, jakou cenu si za jejich setkání Rudý les jednoho dne vybere. Mohl se vrátit tam, odkud přišel. A na démona Rudého lesa vzpomínat jen jako na podivný sen. Ale neudělal to. Zůstal. Protože když on sám neviděl jediný důvod pokračovat, ona mu jeden dala. A tak ji následoval. Den za dnem. Stále hlouběji do světa, který nikdy nebyl určen lidem. Jenže Rudý les nezapomíná a jeho jed nikdy skutečně nezmizel. Zpočátku byly změny téměř nepatrné. Jeho dech byl stále teplejší, srdce bylo jinak a pod kůží se začalo probouzet něco, co tam dříve nebylo. Rufus věděl, co se s ním děje. Věděl, že čím déle zůstane po jejím boku, tím méně z ní zůstane. Jednou může ztratit svou podobu, potom svůj hlas, své vzpomínky. Stačilo se otočit, odejít. Možná se ještě mohl zachránit, ale Rufus se rozhodl už dávno. Už nebyl člověkem, aspoň ne navenek. Jeho hlas zmizel, jeho tělo se změnilo a svět v něm už nikdy neměl být tak tichý jako dřív. Přesto, když se znovu vydala na cestu, Rufus ji následoval. Tak pokračovali společně. Dvě bytosti, kterým svět začal říkat nestvůry. Kam přišli, tam se zavíraly dveře. Matky schovávaly své děti. Zvířata prchala dřív, než jejich kroky vůbec dorazily k vesnici. Pro jedny byly prokletím, pro jiné znamením, že se blíží smrt. A někteří věřili, že stačí vyslovit jejich jména a Rudý les si pro ně přijde. Ale nikdo neviděl chvíle, kdy se nikdo nedíval. Nikdo neviděl démona, který stále čekal na svého přítele. Ani draka, který si ze všech sil snažil vzpomenout, proč ji následuje. Možná zapomíná její jméno, možná jednou zapomene i své vlastní. Ale něco zůstávalo, pocit, vzpomínka, kterou
nebylo třeba vyslovit a tak šli dál. Hledali ty, kteří zabloudili stejně hluboko jako kdysi Rufus. A pokaždé, když někoho takového našli, ona mu podala ruku. Ne všichni ji přijali, ale ti, kteří dokázali překonat strach a pohlédnout démonovi rudého lesa do očí, v nich našli něco, co už dávno přestali hledat. Naději. Z jednoho zachráněného se stali 2, z 2 10. Postavili první domy, vybudovali cesty a každý další příchozí přinesl něco svého. Tak vznikla zelená údolí Puchnově, houbami prorostlá Hoponie, divoké lesy Škumpánie a vyprahlá Truflovárie. Dokonce i v temném Plísenově se objevilo světlo. Roky plynuly, osady se změnily v města a cesty propojily jednotlivé kraje. Z útočiště pro několik ztracených duší vzniklo něco mnohem většího. Houbové království. Místo pro podivíny, pro ztracené, pro všechny. Království, které nevzniklo díky koruně, ani díky válce, vzniklo z jedné podané ruky a z naděje, která se rozhodla předávat dál. Tak co? Jak se vám líbil můj film? Dobrý večer, děkuji, můj bože. Vypadá to, že se líbilo, nebojte se, na YouTube pak vyjde verze, která bude, bude správná, bez chyb a budete si moc pouštět před spaním jako pohádku. OK, 1000 z 10 cinema. Ještě jednou. Chcete si to pustit? Ještě jednou. Já vám to klidně pošlu. Klidně vám to pošlu ještě jednou. Jestli chcete. Ano, kapitáne, ještě jednou. Ještě počkáme, jestli se vyjadří víc lidí. Já chci model bude. Jo, ještě, nebo si radši počkám na opravu, tak vám to pustím, já vidělám, pokaž to, tak znovu. V srdci rozbité země, tam, kde se člověk neodvažoval vstoupit, se mezi popelem a plameny probudilo něco nového. Neměla vzpomínky, neměla jméno a nevěděla, čím je. Ani proč byla stvořena. Z ohně se zrodilo její tělo, z popela povstal její první dech. Ale nebylo jí dáno světlo, ani radost, ani touha. Znala pouze jediný pocit. Hlad. Hlad, který spaloval víc než oheň, ze kterého právě povstala. A tak udělala první krok, aniž by tušila, kam ji zavede. Nevěděla, kam jít, a tak bloudila. Hodiny, možná dny. Čas pro ní tehdy ještě nic neznamenal. Ale s každým krokem sílilo něco jiného, její hlad. A potom, uprostřed nekonečné rudé tmy, zahlédla světlo. Pod kořeny starého stromu rostla osamělá houba, mochomůrka. Její rudý klobouk pulzoval podivným světlem, téměř jakoby dýchal. Nevěděla, co je zač. A nevěděla, že některé věci v rudém lese přežívají právě proto, že se jich nikdo neodváží dotknout. Jenže hlad byl silnější než strach, který ještě ani neuměla poznat. A tak se poprvé rozhodla utišit prázdnotu ve svém nitru. Netušila, nejdřív se nestalo, že právě ochutnala něco, co jí změní a potom navždy. Přišla bolest. Jed se jí rozlil tělem jako oheň, jenže tentokrát to nebyl oheň, ze kterého se zrodila. Bylo to něco cizího, něco živého. Její tělo se bránilo, krev hořela v žilách, dech se ztrácel a les kolem ní jakoby jen tiše přihlížel.
Temnota se pomalu vpíjela do jejich křídel, až z nich zmizely poslední zbytky původní podoby. Pak přišlo oko, bolest ostrá jako čepel, a když jej znovu otevřela, svět už nevypadal stejně. A ani ona už nebyla stejná. Mochomůrka utěšila její hlad, ale zanechala v ním něco mnohem hlubšího. Od toho dne už rudým lesem neprocházela sama. Jed kráčel s ní. A tam, kde se její kroky dotkly země, začalo růst něco nového. Časem se příběhy o ní rozšířily daleko za hranice Rudého lesa. Lidé se naučili jejím stopám vyhýbat, ale jednoho dne do lesa vstoupil někdo, kdo už neměl strach z toho, co by v něm mohl najít. Byl ztracený. Nejen mezi stromy, ale i sám v sobě. Zašel příliš daleko, do lesa, do své vlastní beznaděje. A když mu došly poslední síly, už se ani nepokusil vstát. Tehdy uslyšel kroky, pomalé, blížící se. Z temnoty vystoupila bytost, před kterou ho celý život varovali. Měl utéct, měl křičet, ale neměl sílu ani na jedno. A tak se jí pouze podíval do očí a čekal na smrt. Jenže našel něco, co v očích démona nikdo nečekal. Nebyl v nich hlad, nebyla v nich nenávist. Bylo v nich něco, co už dávno přestal hledat. Naděje. Toho dne démon Rudého lesa nevzal další život. Jeden naopak vrátil. A ani jeden z nich tehdy netušil, jakou cenu si za jejich setkání Rudý les jednoho dne vybere. Mohl se vrátit tam, odkud přišel. A na démona Rudého lesa vzpomínat jen jako na podivný sen. Ale neudělal to. Zůstal. Protože když on sám neviděl jediný důvod pokračovat, ona mu jeden dala. A tak ji následoval. Den za dnem. Stále hlouběji do světa, který nikdy nebyl určen lidem. Jenže Rudý les nezapomíná a jeho jed nikdy skutečně nezmizel. Zpočátku byly změny téměř nepatrné. Jeho dech byl stále teplejší, srdce bylo jinak a pod kůží se začalo probouzet něco, co tam dříve nebylo. Rufus věděl, co se s ním děje. Věděl, že čím déle zůstane po jejím boku, tím méně z ní zůstane. Jednou může ztratit svou podobu, potom svůj hlas, své vzpomínky. Stačilo se otočit, odejít. Možná se ještě mohl zachránit, ale Rufus se rozhodl už dávno. Už nebyl člověkem, aspoň ne navenek. Jeho hlas zmizel, jeho tělo se změnilo a svět v něm už nikdy neměl být tak tichý jako dřív. Přesto, když se znovu vydala na cestu, Rufus ji následoval. Tak pokračovali společně. Dvě bytosti, kterým svět začal říkat nestvůry. Kam přišli, tam se zavíraly dveře. Matky schovávaly své děti. Zvířata prchala dřív, než jejich kroky vůbec dorazily k vesnici. Pro jedny byly prokletím, pro jiné znamením, že se blíží smrt. A někteří věřili, že stačí vyslovit jejich jména a Rudý les si pro ně přijde. Ale nikdo neviděl chvíle, kdy se nikdo nedíval. Nikdo neviděl démona, který stále čekal na svého přítele. Ani draka, který si ze všech sil snažil vzpomenout, proč ji následuje. Možná zapomíná její jméno, možná jednou zapomene i své vlastní. Ale něco zůstávalo, pocit, vzpomínka, kterou nebylo třeba vyslovit, a tak šli dál. Hledali ty, kteří zabloudili stejně hluboko jako kdysi Rufus. A pokaždé, když někoho takového našli, ona mu podala ruku. Ne všichni ji přijali, ale ti, kteří dokázali překonat strach a pohlédnout démonovi Rudého lesa do očí, v nich našli něco, co už dávno přestali hledat. Naději. Z jednoho zachráněného se stali dva, z 2 10. Postavili první domy, vybudovali cesty a každý další příchozí přinesl něco svého. Tak vznikla zelená údolí Puchnově, houbami prorostlá Hoponie, divoké lesy Škumpánie a vyprahlá Truflovárie. Dokonce i v temném Plísenově se objevilo světlo. Roky plynuly, osady se změnily v města a cesty propojily jednotlivé kraje. Z útočiště pro několik ztracených duší vzniklo něco mnohem většího. Houbové království,
Místo pro podiviny, pro ztracené, pro všechny. Království, které nevzniklo díky koruně, ani díky válce, vzniklo z jedné podané ruky a z naděje, která se rozhodla předávat dál. Tak jo, máme druhé kolo, i tak je to pík. Děkuji, s tímhle jsem se jebala poslední 2 týdny. Krásné, děkuji. Musím znovu. Znovu si to potom teda bude v té velké verzi, ale všimli jste si toho, co píšu na konci? Já už jsem to dneska už jsem to i teasovala na svém Discordu. Když teďka už víte, jak vzniklo Houbové království, tak je tady ta jedna věc, protože, jak víte někteří, tak já jsem umělec tím stylem, že spíš ráda píšu příběhy, jako jste viděli tady, prostě píšu příběhy, už nie. To klidně 100krát na YouTube, no, takže jsem chtěla, abyste prostě v tom Houbovém království měli šanci být i vy, no jenomže abych o tom mohla něco napsat a jednou třeba i vydat knihu, která by mohla být podle mě docela cool prvkem mojeho třeba rádoby merče, tak potřebuji nějaké příběhy z Houbového království. A teďka, když se podíváte na můj Discord a někteří už si toho všimli dřív tohoto dne, tak se můžete rozdělit do těch krajích, které byly zmíněny v tomhle traileru, kde vlastně každý ten kraj má nějakou slabou stránku, nějakou silnou stránku a je to takové jako místo, když se budete nudit, tak si tam můžete prostě roleplayovat. Můžete si tam vytvořit svoji vlajku, zvolit svého vůdce, vymyslet příběhy, napadnout někoho jiného, je to na vás. Je to takové kreativní. Nemusíme si psát jenom blbosti do generálu, takže si myslím, pokud vás to zaujalo, tak si na Discordu najděte Houbové království, kde najdete pravidla a tak. A tam se můžete přidat, rozdělit do kraje, který je blízký vašemu tomu. A do budoucna musím říct, když vás je tady teďka tolik, že to bude mít určitě nějaké využití. Chystám nějaké různé soutěže pro jednotlivé kraje, kde spolu můžete soupeřit, jo, v budoucnu, až teda bude merch a takové věci nějaké, tak můžete prostě třeba vyhraje zrovna ten váš kraj, pokud budete nejlepší, můžete získávat hvězdičky od královny a tak. Můžete se na plísnov si dávejte sakra pozor, sem k nám se jen tak někdo neodváží a ti, co to zkusili bez našeho pozvání, se už málo kdy vrátili po svých. Ano, vidíte, tady máme jednoho z prvních obyvatel Plíseňova. Můžete si vybrat a tak tu knihu budu chtít, kvůli tobě začnu číst. Nebojte, napíšu ji dobře a vydám i audioknihu pro nečtenáře samozřejmě. Sousedná houba akcívku. Je to tak. No. Takže, co jsem ještě k tomu chtěla říct, jo. Hele, vydala jsem tam první královský akt, nějaký úkol, které budu vydávat pravidelně, abyste se tam úplně nenudili. Říkám si, přijde mi to jako skvěle, neviděla jsem to ještě u nikoho, takže jsme první. A pokud tam budou nějaké zajímavé situace, tak z toho budu postupně psát nějakou kroniku království a jednou prostě třeba z toho bude nějaká krásná kniha. Co vy víte? Těch příběhů, co se dá napsat, je spousta. A pokud chcete být právě vy, hlavní charakter, tak máte teď možnost. Já možná budu potřebovat pomoc, až budu psát svůj příběh, pač i když jsem kreativní věc, tak nedokážu psát příběhy. No to je to hodně, knihy jsou hodně o tom, že napíšete koncept a pak se tomu vracíte. Čím bych chtěla připomenout? Když si scrollujete dolů a uvidíte moje krásné nové banerky, které připravila jak jinak než Fuji, tak tam je goal, že za 1000 follows vám přečtu svoji knížku, kterou jsem psala na Wattpad v roce 2016.
Takže když jsem byla teenager, na začátku svých teenagerovských let, takže to bude určitě vtipné. A tak, bude songa. Songu vám taky jednou naspívám, samozřejmě všechno. Kreativity se mezi nekladu. No, ale já vám tady už to nebudu dál zdržovat, co? Chcete to vidět, to proč i kvůli čemu jste tady dneska všichni přišli. Chcete to vidět? Show us. Vidíte, tady je můj obrys, ne, dobrý, hele, já už to nebudu. Dobrý, já si to tady přichystám a hned vám to ukážu, ok. Už vás nebudu napínat, už toho bylo mnoho, takže já si tady sundám svůj filtr, tak. Nás hrozně edžuje, je to tak, slabý flashback. Ale ona září, jaký bejt. Začneme pomalu. Tak. This is my new shoes. Víte? Krása, co? Ty pohyby vypadají skvěle. Yeah. Ještě, že tu není Méďa, ten tohle by nedal. Méďa má ban, si ho vysloužil minule, takže tento kouzelný zážitek přichází. Honem vyfoč. Proč ne na boso? Protože ráda nosím botičky. Dobře mu tak, pořád se ti neomluvil? Ne. Méďa má ban? Ano. Ano, ukaž nechty. Bez bot. Hele, boty teďka nevím, jak mám sundat. OK, to bych musela vyzkoušet. Počkejte, já to zkusím, hej, já se dám bokem a vyzkouším to, jestli... Dobře, tak já vám ukážu my toes, oh my. Dobrý. Stačilo. Jo, oh my god, yes. Jsem říká ti na čas, za týden se tě mluví, když točí mě asi ne, no. No, přichází ono hodně. Tak. Nohy. Ještě. Jaké grippers? Ne, hele, to jsou speciální věci. Každopádně jsou nové triggery na mého avatara, ale ty vás poprosím využívat, až když vám ho ukážu, OK, celý, až budeme mít fotolíčí. Dobrý, no, hele. Další, tady už můžete vidět moje tetovačky. Jedny z nich na kolínkách, pěkně, punčočky a moji sukínku. I'm in love s nohama, oh my god. Takže nemám ani ukazovat obličej, nepotřebujete ho, jo? OK, jak chcete, OK, to je břečťan. Ano, je to břečťan, protože, jak už jste viděli v loru, požírá mě les. Zgrilovaný stehínko, ano. Tak popojedeme trošku víc, tady můžete vidět, že pod sukínkou mám schovaný. Ahoj, Epusy, vítej. Ty stehna, omg, ano. Chcete vidět něco zajímavého, ten model má zvětšovací stehna, takže ti líže strom nohy. Co? Cože? Každý na zbytek streamu nohy only od teď. GG, no way. Jak můžete vidět, tady mám ruku. Yes, omg. Vidím nechty na rukách. Yes. Mám nechty, standardní klasika. Vidíte rukávek? Nohy poslané. My lady. Yes, ty nechty. Fancy! Jestli se budu nudit, tak domaluju něco to. No, přesouváme se výš. Tak, vidíte? Můj krásný, sexy korzet. Taky s břečťanem, chtěla jsem to víc to, tam můžete vzadu vidět i moje vlasy. Naše královna má nové nechty, je to tak, vidím vlasy. Yeah. Fascinuje mě ten ocas je dobrý, no, ten vám ukážu, počkejte, ať ho vidíte. Se tady objeví celý. Je moc velký, musím se přiblížit. Tak, má všechny
jednu s botama a jednu bez. Mám udělat tričko s nohama, nebo jak, jako. Můj bože. Staromódní, ano. Tak. Já mám ráda takový... I that sneak peek od boobs. Počkej. To ještě je. Too soon. Oh my god. Too soon. No, tady můžete vidět moji krásnou krajku, kterou mám pod boobs. Já mám větší odčas než já, to nestěduj si moc brzo, nebo se udělají, co? A já žen. Proč mi to píšou ženy hlavně tady převážně? Tak, no. Nic, hele, přesuneme se. Dobré, ruka už jste viděli, dobře, OK, čete, tak já vám to ukážu. Tohle je můj dekolt. Moje nové tričko, jak vidíte to? Sparkling. My hadry sparkling, holy, oni rostou každý model. Ne, nerostou! Cecký mlíko. Ne, nerostou. A jsem mám... Pomoc. Nechci vám ukázat obličej ještě, ale chtěla jsem vám ukázat tetování. Nějak. Jak vidíte, tetovačky. OK. Tak. Pojďme si trošku ten model oddálit. Tak, abyste viděli. To, co jste zatím viděli jako komplet. Tak. Počkat, ještě jak si to oddálí. Moc daleko. Tetování, jo, ještě blíž. Nad ceckama je můra, ano, ta tam byla vždycky. Sluší vám to, slečno, děkuji. Ten model má brýle, ano, všechny modely mají brýle. Tady můžete vidět můj outfit, jak vidíte už jsme tam docela u toho nakresu. Sonoka, hello, ahoj Sonoko, ahoj. A ty vlasy jsou taky ty vlasy jsou super. Já jsem slepá, nevadí, ty křídla se mi líbí strašně, ty jsou jako... Jinak textury samozřejmě, je to zase moje práce, protože já se nudím v práci, takže chápete. No. To je mega, I'm in love, dobrý. No, ještě jsem vám chtěla ukázat ty tetovačky. Pomoc, obličej píkuje. Jak vám to mám ukázat? Tady je můra, no, tak tam byla vždycky, je úplně stejná, dala jsem stejné tetovačky, jedinec jsem změnila, tak tady na ramínkách trošku. Mám tady mochomůrku, aby se mě lidi neptali, tady potom mám taky druhou. Zase houby na křídlech, co pomalu nevidím, yes, tak přiblížíme. Teď jsem se snažila dát větší. A jo, on je debut, ale ne, Argo, ty jsi dvakrát prošvihnul můj film. No, nedá se nic. No nic, čete, chcete. Tyhle houby jsou magické. Ano, když je olízneš, tak ti splní jedno přání. Každopádně chcete vidět obličej. Ještě jednou. Ukaž ucho. Chceš? Dobré, ucho. Tak jo. Já ukážu ucho. Pomalíčku. Sneak peek. Nevím, jak vám ho mám ukázat, víte? Ano, chcete vidět obličej? Tak jo. Uděláme to pomalu. Aha. Houba na ústnice, je to tak? Co říkáte na moje zelené oko? Stříkej z ucha. Jaké stříkání z ucha? Ty máš velké oči. Že jo? O můj bože. That eye, it's beautiful. Yeah. I agree. No nic. Musím vám ukázat druhé ucho, že? Tak počkej, moment. Musím se přesunout na druhou stranu, protože jsem mistr rage baitu. Takže... No. Tak. Vidíte? Teď vám ukážu roh třeba. To je dobrý, ne? Dobrý roh. Dobrý roh a je. Dobře nás vidí a možná nás i jednoduše sní. Oh my god, tohle je mega pretty. Ten zaměřovač v tom oku, no to je můj sniper. To je můj snipe. Má mě někdo naštve, tak
Ty kokos, to je epic! Yeah. Teď vám ukážu, počkejte, ukážu vám vršek hlavy. Ještě vás budu týzovat trošku. Nezdržuji. Takže pam. Hello my old friends. I'm here. Připravit se, zaměřit a ban. Ano, je to tak, ona je upír. Nejsem upír. Oh my god. Sexy, oh my god, no. Se můžu oddálit se a můžu vám ukázat. To se stalo Mageovi, je to tak, zaměřila jsem ho a říkala, jo, děkuji. Vidíte, máme nový headpad, ano, co ten klobrc? Chcete vidět ten klobrc, že? Však ho uvidíte, nebojte se. Já vám to všecko ukážu, děkuji. První headpick, tak, ano. Děkujeme, děkuji za první headpad i za ten druhý. Dobrý, děkuji za... Dobří. Tak to jsem pokazila, dobře, tam měla být nastavená úplně jiná ta, ale dobře, prosím, neredeemujte si teďka liškoholky a tak dále, já vám to všechno ukážu, OK? Já vám to všechno ukážu. Hezky! Můžete mě jenom mlátit a petovat teďka, děkuji, au. Proč mě mlátí, jo. No, já vám to všechno ukážu, takže... Jo. To je pro flamey. To je pro... Is that the new talent? No tak why? No. Já jsem to přidala pro flameyho. Pardon, muselo to být, no to snad ne. Ona je kuk. Tak, dobrý. Říkala jsem, že nezapínejte mi reademy kočkoholek, že vám to ukážu, ale dobře, teda tady můžete vidět, že mám klobouk a ještě nejlepší je na tomto, že mám i tuhle pstyč. Oh my god. Tak odnes tu nebudeme. Aha, Valdy, chceš taky bán, mám tě zaměřit svým okem. Já se přiblížím, i když mám klobouk, tak tě sleduju tě. Valdovsky, sleduju. Velká Lulu, narveš tu tyč flameům do prdele? Ano. Ne, nejsem úchyl totiž. Nejsem úchyl, ale konečně mám po 3 letech mám svůj houbový klobouk. Ano, Valdovsky. Valdovsky. Sleduju tě, Valdovsky. Ukradla 1/4 měsíce, je to tak. Chcete vidět můj tyč? Je dlouhá, je fakt dlouhá. Je fakt dlouhá. No, ale já jsem vám chtěla ukázat ty exprese. Teďka nevím, jak to mám udělat, když mám na hlavě klobouk. Počkejte, se musím dát dolů. Teď vám to můžu ukázat, konečně. Bam, to jsem zase já. Čau. Můžeš flexit, že máš delší týž než muži v chatu. Je to tak. Vypni reademy, zatím ne, tak je neredeemujte. Neredeemujte je. Vás zaměřím svým banokem. No, hele. Já řekla, že nemáte redeemovat, to, že mě neposloucháte. Tak to je... A dost. A dost. A dost. No. A dost. Tak, hele. Jo? Je to jednoduché. Tady si prostě, můžu si vypnout křídla, kdyby nám přecházeli. Tady mám brejličky. Dobrý den, paní učitelko. A dost, budou lítat timeouty, že jo? A dost, je to tak. Tady mám brýličky. Tak jako každý, i tady ten může... Můžu vám vás vypláznout jazyk. Protože je to důležité. To je nejdůležitější věc, kterou já potřebuju. Je nerdka. No, to je můj standardní status, že jo? Nerd. Věřím, že tvůj úd je dlouhý jako součet délky všech tvých vlasů.
What? Tak to je hodně dlouhé asi. No. Hele. Taky bych chtěla vyplazovat jazyk, ten můj model to asi nemá. To je krásný. Děkuji, děkuji. Můžu vám zamávat jednou rukou. Ale můžu taky držet mikrofon, až budeme dělat karaoke. Miluji avatary s hodně detaily. Já taky. And I love this one. Damn, je genio, alebo co? Co? Jaké genio? Co to? Tady mám... Dobrý, mávám vám druhou rukou. Počkej, čím jsem zapla ten... Dobrý, tak jo, dobrý, můžu mávat oběma. Tak ještě jednou, ona má ráda K-pop. Má tu jejich tyčku, je to tak? Počkej, znova. Tak. Ještě to neumím ovládat, neumím, to bylo creepy. Ano, mám 2 ruce. 3, 4. Kámo, 6. Dobře, 6, 7 jsme si už ukázali. Ale mám i ovladač. Až budu hrát nějakou zase hru, protože já často hraju na ovladači, takže abyste věděli, proč je můj skill tak špatný. Tak si dám ovladač. Veja hraje, je to tak. Tady mám svůj tyč. 6, 7 mělo být, já to zdražím, kámo! Ne! Ne, 6, 7, do prdele. This won't remove 6, 7. Kámo. Prosím. Enable emote only chat from this room. No. Dobrý, můžeme se vysrat na to 6, 7. Chcete vůbec vidět ty funkce toho modelu? Já si taky přidám signál, bude tam překvapení. Máme i jiné účesy, to bych vám ráda ukázala. Kdyby se mi tady přestalo spamovat 6, 7. Jím stačí asi 67, je to tak. Dobrý, už stačí? Dobrý, už jsme skončili. Já jo, co dělat? Naposled. Dobře, tak. Dobře, tak. Další věc, co tady máme, počkej, to už jsem vám ukazovala. Je... Aha. Tady už to nemám. Moment. Tak to mám jinou klávesu. I will try. Yes, je to tahle. Takže tady jsou emoce. Když budete pouštět mod 6, 7, tak budu pěkně naštvaná. Je to tak. Pěkně naštvaná. Tak. Tak, abych nedostal oko snipe kladivem. Přesně tak. Přesně tak. Přesně tak. Další věc. Je pláč. Pláč číslo 1, když budete pouštět moc mojich oblíbených píseň. Vy donutíte, aby vám dala ban. Je to tak? Hej, jako tento měsíc jsem udělila 2 bany, což jsou celkem 2 bany za 3 roky, co streamuju, takže bacha na to. Bacha na to. A dost, kámo, a dost. Jo! Dobrý. Nebo moc 6, 7, je to tak, hele, další emoce je velký pláč. Velký, když už to bude neúnosné. Ale tě tady šikanují dobře, no však klasika. Já jsem zvykla, jak si to člověk udělá. No, tady mám. Pikachu, no dobrý. Můžu na vás koulit oči. Yes. Oči. Tak. Další věc. Je. Nevím, no. Je to prostě. Tragédie! Dobrý. Yes. Děkujeme. Když se Veja nekoupe. Já se koupu vždycky. Co vy o tom víte? Tak, další věc. Jsou květinky. Protože, nevím, možná to
a dost. Květinky se 6-7 nejdou dohromady. Ne. Dobrý. Bruch to, co bylo. Květinky. Tak, další věc je srdíčka. No, klasika. Nemáš ty alerty moc nahlas? Asi jo! Přestaňte s tím kámo. Postav. Postav. Jau. Au. Viděl jsem dobře, že Adaš ovláš, tak ti zmizí tetovačky. Je to možné? To je potom chyba v mém nastavení a měla bych to opravit? No nic, líbuju. People leave. Postav třeba zeď? Ano. Hele, další věc. Loading. Laguje se mi internet. Ale ne, lagy. Rohy. Další věc je prostě, když k vám budu promlouvat jako s nějakým božským proroctvím, tak abych měla speciální audience. Aura, je to tak. Aura. Další věc je nová liškoholka, protože to tady někteří flamey mají rádi, tak máme novou liškoholku. Yeah. A jak je to s tím fembojem? To je otázka. Tady, no to už jste viděli, to je ten Aura Farming. Ten se jmenuje nejmenovaní Flamey, se jmenuje Dido, yes. Pak tady mám no, tohle. Bolt, yes. To vám na readem nedám, protože to by muselo stát tak plešia, mega majtery. Další bolt, my eyes. Yes, no nic, ale jo. Takhle, ukážu vám z celé své kráse, ano. Děkuji. Každý VTuberky mají bolt, ale já to tady mám, ale nebudu to využívat. A dost, hej, a dost. Já jsem ještě neskončila, já vám jdu ukázat outfit, který si myslím, že je wow, mega cool. Jak vidíte, už tady nebudeme napínat. Hezké podvazovačky. Rukávy jsou stejný. Takový tradiční bych řekla, víte. Už je hodně tradiční. Mami, sorry, mami. Outfit. I wanna fly over the sky. Kámo, co to napsal Rufus? Ahoj, jak se máš? Rufusi! Tak sorry za tohle čete, za tohle Rufusa už nemůžu omluvit, že píše lidem co? Doufám, že se vede a jde se to zdívat. Děkuji, vypadá jako svatební outfit a jako kinda. Až jednou Satude bude mít svatbu, tak budu mít takové šaty. A budu to streamovat. Přestaňte s tím šiksavat! A dost, já vám to vypnu, já vám to ukážu všechny fity, tak já se snažím. Ten je takový víc svatební, mi přijde. Dívejte se, v těchto botách, to je pro nugetko. Holy, ale tohle je mega fit, jo, že jo. Do it, Rufus se jen adaptuje na chat. Jaký chat, takový Rufus, to je pravda. On se od vás učí totiž nohy, no dobrý, zase nohy, yes. Zase nohy a tady. Tady jde vidět. Jo, tady vám můžu ukázat víc ty tetovačky. Vidíte? Na každé ruce něco. A uprostřed břicha. Dost!
Dost tím rýdemem. Chceš chodit po vodě, nebo když máš taký fit a budeš chodit po vodě? Ano. To jsou moje ruce kolem toho pasu, what the fuck. No, každopádně, proč se mi vypl tracking? Co se stalo? Halo? Co to je za skem? Co to je zase za skem, pro boha? Můžeme se prosím, oh no, můžeme se prosím zase připojit zpátky? Ano, děkuji. Tak tady vidíte, to je taky takovej prostě, to je hustý obor. Tak. Takový, kámo, já se poseru z toho. Pls. To je anime účes smrti. Je to tak. Takhle to je můj dnes nefungují věci. No tak klasický debat, to je debut, nejde jinak, dej to za 1000, asi jo. A nebo to dáme jenom omezeno, že to může být jenom 3krát. Tak, no, tady mám další teda. Můžu jí mít, bude jich víc, ale ještě jsem je nevytvořila, víte. Toto mi trvalo déle než je třeba, ale no, tohle bych nazvala, že je takový koncept na emo, uvu, e-girl, něco takového. Uvidíme, to na tom ještě pracuju, to je spíš takové, vidíte, to je hodně tmavý. Když se Bea naštve, je to tak. Když mě posedne Akuma. Když mě posedne, timeout radím. Ne, chudák radíme. Radíme IC Gotika, je to tak. No. Přemýšlíme si tady. Ale jakoby takový standard je toto. Tedy. A tak, no. Chci vidět dírky. Jaké dírky? Pojď blíž. Jako dírky, který dírky? Jako dírky jakože mého gotického do Kámo, já se, jaký dírky jako tady? Mám ti ukázat jakože You can see my fishnets. Lololo. Tady vidíte nějaká liana kolem. U toho předchozího, ano. U tohohle, jo, takhle dírky, fishnets. Proč chcete vidět fishnets? Dík, není zač. Já vím, že to máš spory na hlavě, ale vypadá tak, jako kdybys hlavou prorazila v omítku. Yes. Vypadá, ano. To víte, u mě nikdy člověk neví, jestli... Jo, děkuji za hete. Tady nejde vidět teď, ale... Polštář, yes. Yes, polštář. No. A tak, no. Tak. Nevím, co vám mám ještě ukázat. Vypadá to jako plíseň na houbě. Ano, to je přesně ono. Tak to má být. Můžu vám... Nevím, co vám můžu ukázat ještě. Účesy a tak uvidíte. Je toho mnoho. Jo, to byla jenom hodinka, jenom. Tak a teď si otevřít Discord na SFF. Ježišmarja. Ukažte. A běda vám, jestli se nikdo nerozřadil do královských těch. Pěkně se rozřaďte do svých krajů a doufám, že tam uvidím velké věci. Udělejte bych donate goal na Wave v plavkách. Tak jo. Že top donator může rozhodnout. Děkuji. Děkuji za čír, domčo, děkuji. Nejsem v kraji, který je nejlepší. No, musí zjistit. To záleží to. Ani já nevím, který je nejlepší. Každopádně, co jsem chtěla? Ukáž, podívat se do toho na SFV, co tam pro boha posíláte. Ježíš, to musím... Kámo. Ty vole. Líbí se mi, že... Jo, jsou tam ty feeds, už jsem si říkala. Výborně, děkuji. Oh shit.
Už musím, tak užívejte stream, děkuji. Děkuji Medy za návštěvu s mýma nohama, mám Ofiko 110 fotek nohou v galerii, výborně, výborně, ještě, že ty moje jsou virtuální. Ale co teď, čete, co s váma, co budeme dělat? Mi přijde, že se mi ty brýle vypínají. Že jo? Uvidíme, prozatím jsou virtuální, aha. A já mám ty reálné heč. Co? To je hovadina, to není pravda, čet, nevěřte mu. Ideme niečo zahrát. No hej, čete.